Podcast Realitní klub vám přináší Newstream. Vítáme Dušana Kunovského, majitele developerské společnosti Central Group a jednoho z nejbohatších Čechů. Dalibor Martínek a Petr Jancová. Začnu první otázkou, kterou jinou. Eh, jak vidíte rok 2023? To je příští rok. Na letošní rok, letošní roce se hodně věcí mění. Uvidíme, co teďka udělá podzim, co udělá zima. Tu nervozitu, která dopadá na trh, na ekonomiku, na lidi. vnímáme tady všichni, takže uvidíme. Hodně věcí se mění a možná nás čeká, čeká ekonomicky možná nejhlubší propad vůbec od vzniku celé České republiky vy jako firma se na to musíte, nebo vy jako majitel firmy a vaše firma se na to musíte určitě nějak myšlenkově připravovat. Co vám jde hlavou, jak se to připravujete? A tak my, vzhledem k tomu, že už na trhu působíme skoro 30 let, tak jsme už absolvovali mnoho různých ekonomických cyklů nahoru a dolů. Žádný strom nedoste do nebe, takže vždycky, když máte období boomu, tak máte období poklesu. A pravda je taková, že to, co se děje teď ohledně Obrovského růstu cen, obrovské inflace, té energetické krize, tak to je věc, která je zcela bezprecedentní, co, co kdy pamatuju, ne? v době, co jsem v biznisu, ale co kdy pamatuju za celý svůj život. Lidi teď to vypadá podle toho, jak se situace vyvíjí, tak to vypadá, že lidi chtějí víc sedět na penězích. Počítáte s touhle variantou, že nebudou chtít utrácet, třeba i zabity dokonce? Jsou takové dva přístupy k tomu. Jednak lidé samozřejmě vytvářejí určité zásoby, protože ta situace je nepředvědatelná. Proti tomu je inflace, která se blíží 20%, takže zkrátka ty peníze ztrácí hodnotu. A v historii vždy platilo, že v době vždycky velkých ekonomických krizí ta nemovitost, koupě nemovitosti, investice nemovitosti byla vždycky nejbezpečnější, nejstabilnější zajištění svých úspor. Takže je pravda, že lidé vytvářejí úspory, jsou ve všem opatrnější. Zase na druhou stranu, v momentě, kdy mají svoje úspory a vidí, že inflace, obrovská inflace jim ty úspory fakticky požírá, tak máme velké množství a v podstatě u nás v současnosti převažují. Takzvaní investoři, kteří vynakládají svoje volné peníze do koupy nemovitosti, ne proto, že potřebují bydlet, ani ne proto, že kupují byt na pronájem, ale zkrátka bezpečné uložení peněz. Mm -hmm. jaký, pardon, jaký je poměr lidí, kteří, jestli to nějak sledujete, kteří kupují byty u vás pro bydlení a kteří je kupují pro investici, pro pronájmy a tak dále? Já, tak dříve platilo, že průměrně 50% našich klientů čerpalo hypotéku. Ty tzv. hypotekáři z velké většiny prostě kupovali byt pro to vlastní svoje bydlení. Vedle toho přistupovali lidi, kteří samozřejmě používali různé kombinace svých vlastních úspor, peníze z prodeje svého staršího bytu a ty si pořizovali vlastně peníze z vlastních, z vlastních zdrojů. A zhruba kolem nějakých 20 v některých lokalitách, řekněme, třeba 25 až 30% byli skutečně investoři, tzv. kteří už dříve ukládali peníze nebo kupovali kupové nemovitosti, ale dříve to bylo zejména s tím, s tím s tím účelem toho budoucího pronájmu. To znamená, investor nemovitosti, pronajímám ho. Počítám s tím, že ta nemovitost má nějakou růstovou tendenci a k tomu získávám 3-4 a ještě výnosu z pronájmu. V současnosti skutečně ta, ty investice nebo to, co vnímáme od těch lidí, od těch našich kupujících, je zejména bezpečné uložení těch, těch finančních prostředků a případný výnos z pronájmu. berou jako určitý bonus, jakoby navíc, ale dnes, dneska v současnosti nejsou koupě k tomu, že by lidé to vnímali jako podnikatelskou, podnikatelskou příležitost. Ale ptal jste se na, na lidi, kteří čerpají hypotéku, je pravda, že tam ten pokles je zcela zásadní, protože pokud ještě před rokem byly úrokové, úrokové sazby na úrovni, řekněme, kolem 2%, teďka je to 6 až 7 trojnásobek toho, co bylo dříve, tak logicky to je takový nárůst v podstatě tolika tisíc korun v těch měsíčních splátkách, plus k tomu se přidali zpřísnění podmínek pro poskytnutí hypoték, které vyhlásila Česká národní banka, že v současnosti ty hypotékáři z velké části vyčkávají, vyčkávají a odkládají ta svoje nákupní rozhodnutí, protože i vlastně ekonomové, i vlastně centrální bankéři se vyjadřují k tomu, vyjadřují v tom smyslu, že očekávají, že v průběhu toho příštího roku už zaberou ta fiskální opatření, která jsou, tudíž by se mohla snižovat základní úroková sazba i v reakci na snižující se inflaci a tudíž by celkově úvěry mohly být dosažitelnější, hypotéky mohly být dosažitelnější, takže teďka skutečně je také období nejistoty a toho vyčkávání, kde sice lidé investují a nakupu vkládají do nemovitosti. Stále ten stále ten trh běží a běží velmi solidně, vkládají svoji volné prostředky, ale z velké části odpadly tzv. ty hypotekáři a odpadly samozřejmě cizinci. Mm -hmm. Propad na objemu u hypotek může to ovlivnit i to, že třeba pozastavíte nebo posunete nějaké své projekty, které máte na budoucnosti. Uvažujete i o tomhle? My zatím, zatím dáváme do prodeje vše, k čemu získáme stavební povolení, protože tak ten hlavní problém, který tady je dlouhodobě na tom trhu, je, že se zásadním způsobem zkomplikovaly schvalovací procesy. Takže běžně e, v řadě případů trvá vyřízení stavebního povolení pro běžný bytový dům v Praze 10 i více let. Ta vlastní prodej a výstavba, což jsou ty poslední rok a půl, dva roky jako třešinka na dortu, ale ta práce nebo ten čas a to čekání, ty investované prostředky, to je těch deset let, kdy vlastně čekáte na vydání stavebního povolení. Takže my jsme zvyklí pracovat relativně dlouhodobém cyklu a e, přestože vnímáme, že samozřejmě ten pokles, těch prodejů v tom letošním a příštím roce budou, protože zkrátka, když vám najednou zásadně odpadne téměř polovina klientely, která vyčkává až se zase úrokové sazby sníží, sníží na nějakou přijatelnou mez, kdy vnímáme nějakou takovou takovou určitou psychologickou hranici kolem 3%. To znamená, vnímáme to tak, ať se o tom bavím s lidmi z bank, to se o tom bavím z ekonomy, že takový ten psychologický efekt toho, když hypotéky by zase zpátky prolomily tu hranici po 3%, že by to dostalo zásadní impuls. Protože ta poptávka nezmizela. Ty lidé mají zájem o koupě nemovitostí ale zkrátka v momentě, kdy máte úroky třikrát dražší než před rokem a očekává se, že už ten příští rok by zase mohly, mohla se ta sazba sazba snižovat, tak každý racionální člověk to rozhodnutí odkládá. Může tady ten propad zájmu o, o koupě nemovitostí, myslím teďka nových bytů, znamenat i to, že ty ceny třeba poklesnou? Budete na to nějak reagovat nějakým způsobem? Já bych to nevnímal jako propad, já my to skutečně vnímáme jako odklad, tý, odklad těch toho nákupního rozhodnutí, který tam je. A tady se spolu potkávají, potkávají dvě věci. Zcela zásadně rostou, rostou náklady, rostou vstupy, ať to byly, vstupy, ať to byly už, už dlouhodobě rostoucí zásadně ceny těch vlastních pozemků, pak rostoucí ceny materiálu, rostoucí ceny práce a teďka nám v desítkách, ve stavkách procent nahoru letí energie. Takže je to, ty náklady rostou tak obrovským způsobem, že je vůbec těžké sestavení firmou domluvit jakoukoliv pevnou cenu, vždycky je to vázané i na nějaké, na nějaké indexy, je, do, je komplikované domluvit termín dokončení Mluvíte, A domluvíte o inflační doložce třeba? Nebo Mluvíme ne? o inflačních doložkách, my vyloženě, my s k tomu, že na tom trhu už těch 30 let působíme a Myslím si, že máme i vůči firmám jako velmi solidní kredit a stavíme v podstatě toho nejvíce, tak my přímo nepracujeme s inflačními doložkami jako na celou, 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 celou tu cenu díla. Ale jsou určité segmenty materiálové, jako třeba cena železa nebo některé ještě jiné materiálové položky, které jsou skutečně tak neuchopitelné, ke kterým máme samozřejmě nějakou položku, ale vyloženě řekněme, inflační nebo cenovou doložku, ale to se týká jenom těch segmentů, těch materiálů. Takže, ale k otázce, zásadně rostou ceny, ceny, ceny vstupů. Je pravda, že prodeje se, prodeje se zpomalují. Co se týká cen, tak zatímco v minulém roce ten meziroční nárůst byl, byl obrovský, to bylo nějaký 22 tak v těch prvních měsících letošního roku za první pohled ten nárůst se zpomalil už na nějaký pětiprocentní nárůst. Od ledna do konce června byl pětiprocentní nárůst a skutečně ten nárůst cen brzdí, takže my teďka očekáváme určitou spíš cenovou stagnaci u prodejů bytů, dál očekáváme nárůst z nájemného, takže nájemné prosté ceny vlastních bytů budou stagnovat nebo, nebo můžou v jednotkách procent se ještě, ještě, ještě pohybovat pohybovat nahoru, ale nevidíme tady potenciál k tomu, že by se ty ceny měly a mohly snižovat. Jak u nás, byť zatím jsme v situaci, že všechno zařazujeme do nabídky a všechno prodáváme, byť ta situace je složitá, tak zatím na našich plánech výstavby ani prodeju to nic nemění, tak je pravdou, že někteří investoři, zvláště investoři, kteří čerpají, čerpají úvěry, my žádné bankovní úvěry nečerpáme, ale ti, kdo čerpají úvěry, tak při těch velmi vysokých úrocích, které se tak komerční úvěry platí, zkrátka to je takový zářez do, do ekonomiky toho projektu, že raději než spouštět takovouhle výstavbu, tak to pozastaví, odloží nebo se ty projekty dostanou na trh a budou nabídnuty k prodeji dále. Takže spíše se bude méně stavět, než by než by se ty ceny snižovaly. Pardon, a vidíte v tom i potenciál pro vaši firmu, že byste třeba odkupovali některé pozastavené projekty? A my celkově my jsme poměrně dost na tom trhu netradiční nebo taky konzervativní, vlastně celý těch téměř 30 let, co firma funguje, tak vlastně veškeré vydělané peníze se vrací zpátky do firmy, do její dalšího rozvoje, což nám umožňuje to, že nečerpáme žádné úvěry a celý náš provoz, všechny naše stavby a i všechny akvizice financujeme z vlastních prostředků, což je právě v těch dobách turbulentních velká, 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 výhoda. A věřím, sice je to pro nás samozřejmě nepříjemná věc, to zpomalení prodeju a celá, celá ta, celý ten, ten ekonomické, ekonomické zpomalení, ale stejně jako minulou ekonomickou krizi, Uh, je to zase určitá příležitost. Pro tím, že máme zázemí, tím, že jsme připraveni, tím, že máme připravenou hotovost. Uh, právě tu minulou ekonomickou krizi, ty naše největší akvizice, které jsme udělali, ať to bylo koupě, koupě na Kavčí horách uh, velkých pozemků od Hochtýfu, ať to bylo na Praze 6, koupě velkých pozemků od Imo Finance, od velkých investorů, kteří se vztahovali třeba z České republiky tak je to určitá příležitost, která, která, která samozřejmě je, ale to, že ten dopad na ten trh a to zpomalení tady bude a pro všechny z nás to bude nepříjemné, to je bezesporu fakt. Dokážete odhadnout cenu za metr čtvereční, průměrnou cenu za metr čtvereční bydlení v Praze v příštím roce? Bude se pořád zvyšovat teda, teď už se pohybujeme někde kolem Teď mě to opravte, nebo řekněte přesněji, 150 tisíc za metr čtvereční. Ty poslední údaje u těch prodejních se jsou asi 146 tisíc a u těch, u těch prodejních cen to bylo konce 152 tisíc. Mm -hmm. krom, ty údaje máte, máte přesné. E, ty predikce, které jsme, které jsme se, se, spolu, se, spolu, s, spolu s, určitou analytickou skupinou, kterou máme společně se Skanskou a Trigemou, které, kde ty naše údaje porovnáváme a analyzujeme to, tak jsme na začátku roku jsme predikovali, že ten nárůst cen by měl být v tom letošním roce nějakých 5 až 10 Těch 5 to byl nárůst, který se naplnil už během těch prvních, těch prvních šesti měsíců, který tam byl. V současnosti opravdu vnímáme určitou cenovou stagnaci, takže o pár procent to ještě může jít, ale, ale určitě do, do těch 10 to bude. Já si myslím, že tady ta cenová, nebo že ta, ta, cenová úroveň prodejních cen se udrží i v tom příštím roce, jak už jsem o tom mluvil, než přijde skutečně impuls k tomu, že začnou ve velkém nakupovat ty hypotékáři, lidé čerpající hypotéku, což je běžně 50 naší klientely, tak výraznému uživení těžko může, těžko, může, těžko může dojít. Takže myslím, že pro ten příští rok ceny nepůjdou dolů, protože Zkrátka, z hlediska investorů raději tu, ten, ty projekty nespustí a odloží je, než aby v době velmi nejistých, obrovských nákladů a zpomalených prodejů uh, to, to pouštěli nebo pouštěli to s diskontem. To je cesta do pekel, uh, kde si myslím, že zároveň ale může být nějaký růst uh, a ten růst může být zase v rozmezí 10-20%, což je růst cen nájmu minulém roce nebo meziročně to byl zhruba 20% nárůst. Myslím, že ten potenciál toho růstu, že ten potenciál toho růstu nájmu, které v současnosti byly v průměru v Praze nějakých 370 korun za metr, já si myslím, že to skutečně k nějakým školám 400-450 korunám během příštího roku může mířit. A, ale vy jste známý jako firma, Central Group se znám jako firma, která se do nájemního bydlení nepouští, která vlastně Byty prodává? Je to tak a na tom se nic nemění. My jsme klasický developer, který vlastně ty projekty rozvíjí a pak je prodává. Takže ten, ten náš segment je prodej bytu, ale samozřejmě logicky to srovnávám i s tím, i s tím trhem nájemním, protože v době, kdy lidi se zpomalí vlastní prodeje, tak o to víc roste ten trh nájemní, protože zkrátka se to přelívá. Lidé zkrátka potřebují bydlet. Každý rok do Prahy přichází průměrně nějakých 14 tisíc 14 000 lidí a do toho ještě není zahrnuta fakticky ta, ta současná ukrajinská uprchlická krize, která tam je. Takže zkrátka Praha je magnetem pro, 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 pro lidi z regionu a přestože podle statistiky má Praha necelých eh, 1,3 milionů obyvatel, tak podle dat mobilních operátorů nebo podle nějakého oficiální průzkumu, co dělal IPR, fakticky už má zhruba kolem milionů 600 tisíc obyvatel plus zhruba dalších 200 tisíc lidí pravidelně do Prahy přijíždí za prací. Ale lidé v Praze, lidí v Praze zkrátka narůstá, takže zkrátka je potřeba, je potřeba, je potřeba stavět, nové byty musí vznikat, ať vznikají soukromé, veřejné, ať vznikají vlastnické, nájemní, ale zkrátka když ty byty vznikat nebudou, tak to je velký problém pro Prahu. Vy jste před chvilkou řekl, že všechny byty, které dostavíte, tak dáte na trh, ale poté jste řekl, že někteří developeři, nevím jestli i vy, pozdrží uvádění bytu na trh, pokud by měla cena klesat. Takže jak to je teda? A my zatím nic nespomalujeme, my k čemu máme stavební povolení, kterým se velmi dlouho a služitě dopracováváme, na trh dáme a s tou cenou i s tou cenou stagnující v podstatě jsme ještě schopni pracovat, protože tím my tím, že zároveň oproti ostatním stavíme z vlastních zdrojů bez úvěru a stavíme ve velkém. Takže jsme schopni pracovat i s, dejme tomu, s těmi 12 velkými stavními firmami, se kterými pracujeme, se kterými dělám pro každou stavbu čtyřkolové výběrové řízení. Jsme schopni Samozřejmě i ta garance naše nebo ten kredit, který na trhu máme po těch 30 letech, že zkrátka všecko, co kde objednáme, tak také zaplatíme, tak to nám v této té složité situaci v jednání se firmama pomáhá. Takže my zatím neplánujeme omezovat ani ani lokality zařazované do, do, do prodeje, ani lokality pouštěné do výstavby. Jiná situace by byla. My nečerpáme žádný úvěr, ale představa taková, že čerpáme nějaký bankovní úvěr, z toho platíme desetiprocentní úroky bance, tak to je takový zářez do ekonomiky. Navíc kdyby banka ještě požadovala určitě předprodeje, které by musely být nějakým způsobem diskontované, aby se, aby se uplatnily, tak to je situace taková, že takového projektu se raději nepouštět, než než jít do takového rizika u těch menších developerů nebo u developerů, kteří čerpají úvěry. Letošní rok byl poměrně e, dobrý v tom, kolik bytů se v Praze dostalo na trh. E, kolik teda vy třeba sám za sebe e, můžete příští rok e, těch bytů na ten trh přivést? My celkově e, připravujeme, rozvíjíme zhruba jen na půl milionu metrů čtverečných brownfieldů a pozemkučených výstavbě pro více než 30 tisíc bytů. Celková ta dlouhodobější strategie nebo dlouhodobější vize je uvádět pravidelně na trh asi 2000 bytů. A je pravda, že ten příští rok nemáme takový doběh tolika stavebních povolení, které by byly. V letošním roce jsme zahájili velké stavby typu parkové štrati, to znamená severní část nákladu na Žižkov, což Žižkov, což je vlastně první etapa lokality pro více asi 2600 bytů a zahájili jsme zároveň i Teslu hloubětím, což je střední segment v Praze 9, což je asi 1500 bytů. Takže tam nám doběhly teďka stavební povolení, ty první etapy, takže to jsme mohli do na nabídky, s tím jsme pracovali. Teďka samozřejmě čekáme na to, co se podaří dotáhnout, protože máte ten proces schvalování, je bohužel velmi, velmi složitý. Všechny ty odvolání, když už máte i vydané stavební povolení, i s nabitím právní moci, tak je tam zase podaná účelová správní žaloba, která to zase odkládá. Takže bohužel se to dostaly ty schvalovací procesy e celou, cel, celou výstavbu, nejen soukromou, ale i výstavbu veřejnou. To se nedaří schvalovat ani, ani dopravní stavby, nedaří schvalovat ani mateřské školky, ani základní školy. Je to prostě v takovém klinči, že se hodně upínáme k tomu novému stavebnímu zákonu, který byl schválen, ale teďka, teďka odložená jeho účinnost, teďka se Poměrně v hodně bodech má měnit, takže máme samozřejmě obavy, co to přinese. Hlavně ta nejistota, odkládání, nejistota, to je pro ten dlouhodobý biznes, co, je, co vlastně development je možná vůbec nejdlouhodobější biznes z hlediska cyklu, co je tak, to je to nejhorší, co může být. Ještě by řekněte, stavební zakonce, pan minister Bartož odložil, dejme tomu, Orol, asi, nebo nevíme vlastně, jak to bude dlouho trvat. Ale já se chci zeptat na jednu otázku. Kontribuce. Vystavíte na Žižkově velkou čtvrť, vlastně úplně novou čtvrť bytovou. Jak vlastně probíhá to jednání o kontribucích? Tam jsem i viděl tendenci dohodnout nějaký, nějakou systémovou věc kolem kontribucí, třeba odvodu z DPH, část pro městskou část, nebo, nebo že byste neplatili celou DPH. Jak to vlastně je s těma kontribucemi? Jak se vlastně teďka dohadujete s těma mm. konkrétníma městskýma částma? Ne, je pravdou, že stát na nové výstavby obrovským způsobem profituje, ale z těch peněz na daních, co vybere, se jenom velmi málo vrací Praze nebo městským částem, na které zároveň dopadá veškerý ty, ta zátěž ty nové výstavby, to znamená výstavba infrastruktury, technické výstavba, škol, školek a to všechno k zajištění tady. To. Takže proto, a je to nesystémová věc, ale do určité míry ji dokážu pochopit, že proto města i pražský magistrát přicházejí, přicházejí s tím, že požadavky na investory, aby přispěli právě na výstavbu té veřejné infrastruktury, občanské vybavenosti, zejména školství. V Praze byly stanovené takové dva sazebníky. Jeden sazebník je pro hm, vlastně lokality, které jsou v souladu s územním plánem a není potřeba tam ten územní plán měnit, což je zhruba 700 korun za HPP, takzvaná hrubá podlažní plocha, zjednodušeně 1000 korun za čistý metr toho bytu. E, a potom je to zhruba trojnásobek, nebo více jak trojnásobek 2300 korun za HPP u výstavby, kde se mění územní plán třeba na brownfieldech. Což je takový trošku paradox, že brownfieldy, které by měly mít prioritu v tom rozvoji, tak tím, že můžete stavit na brownfieldu, tak musíte město teďka nově zaplatit v průměru čtvrt milionu korun za každý byt, za to, aby vám tam povolili jakoby výstavbu. Město má ten argument k tomu, že ty peníze, že bez těch peněz není zase schopno zajistit dopravu, infrastrukturu, školství, protože hrozně málo peněz dostává od státu, takže takový začarovaný kruh. Zmínil jste Žižkov celkově na základě té systematiky kontribucí. My ve třech lokalitách Žižkova, kde působíme, přispíváme vlastně, vlastně magistrátu městské části přes 650 milionů korun. Takže to opravdu zátěž, která je gigantická a samozřejmě logicky se do té ceny promítne. To není možné si myslet, že uvalíme další, další sektorovou daň, další poplatek, další poplatek. Prostě od někud se to musí, někdo to musí zaplatit. Zase zjednodušeně... To, že, promiňte, když, to, když, teda vám skočím do řeči a za to se omlouvám, tak, takže vlastně zaplatí ty budoucí, vlast, Těch bytů. Ano, je to tak. Ta, ta věc se, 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 se logicky musí promítnout ceny. Ale zase uvedu příklad. Za každý nový byt, co v Praze vznikne, stát jenom na DPH získá 1,5 milionu korun. Průměru, za průměrný byt. A k tomu na kontribucích ještě zhruba 250 tisíc získá teďka magistrát, pokud je ten byt se staví na, na Brownfieldu ten 250 rozvoj, tisíc a magistrát takzvané Ty kontribuce. Jedna ta část je DPH, což je milion a půl, a k tomu teďka na přistupuje ještě 250 tisíc na ty kontribuce. Takže je to opravdu, i ta situace je taková, my například opravdu občas dáváme k tomu, že je to skutečně ve skutečnosti stát, kdo na nové výstavbě nejvíce profituje, protože z každého bytu má to svoje jisté. Takže proto se i trošku divíme, že ten stát té nové výstavby víc nepodpoří, že ji víc nepomůže a že jak ta legislativa se komplikuje, tak zkrátka podpora pro novou výstavbu, že je, že, že je velmi, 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 velmi problematická. Ale opět se to zmínil i vy a my se snažíme přicházet a i v rámci nějakých, nějakých takových think tanků vlastně lidí z oboru, o kterém se o tom bavíme, tak se snažíme přicházet s nějakým řešením, s nějakými návrhy. A jedno z těch logických řešení je to, aby, sta, aby stát snížil DPH z 15 na 10 a těch 5 aby získávali, rozdílových 5 aby získávali přímo ty města a obce, kde se staví. Tudíž ne, nemusí to zůstat u klientu, nemusí to zůstávat u nás jako u investoru, ale tím, že to dostanou ty města a obce, tak tím můžou v nové výstavbě vidět, vidět nějaký impuls ke svému rozkvětu, tím pádem můžou novou výstavbu podpora místa, by pod různými argumenty bránili a zkrátka dostal by to impuls, ale hlavně by měli peníze na to, aby stavili, stavili školy, školky, aby se stavili cesty, křižovatky, čistý odpadních vod, protože těch 5% už tu situaci řeší. To, že stát vybere veliké daně a hrozně málo se vrací tam, kde se kde ta zátěž stavební jakoby vzniká, to si myslím, že je spolu se špatným stavebním zákonem hlavní problém současné výstavby. Já se jenom zeptám, jestli tady to je vaše myšlenkový u vás uvnitř skupiny, nebo jestli už tady s tou myšlenkou a návrhem chodíte za někým ze, ze, ze státní zprávy. My, my se snažíme ty, a je my nějaký vlastně, posun. My, my vlastně v rámci naší spolupráce nebo v rámci našich polotních analýz trhu stavebnictví a trhu bydlení, které dělá Central Agro společně s mezinárodní poradenskou společností KPMG. Tak tady to analyzujeme. Tady ty věci prezentujeme, prezentujeme v rámci družní projektu rozvoj, prezentujeme na Samitech stavebního rozvoje, prezentujeme je ministerstvu pro místní rozvoj, odborné veřejnosti tu podporu tady to má. Ale samozřejmě každá daňová změna je, je, je samozřejmě složitější, takže je potřeba to téma otvírat, hledat, argumentovat velkým efektem toho tak to nazýváme princip 10 plus 5, je to, že e, e, vlastně veřejný rozpočet by nepřišel ani o korunu. Akorát bych 15% nešlo celých států, který by to přerozděloval dál, šlo by mu 10% a těch 5% by přímo mířilo do těch veřejných rozpočtů města a obcí. Takže stát by nepřišel, nebo respektive veřejná zpráva, veřejný sektor by nepřišel ani korunu, ale bylo by to mířený tam, kde je to potřeba a kde je to spravedlivé. A vy byste nemuseli víc investovat do těch kontribucí, čili by... Bylo by vlastně to, vyšlo vlastně bylo bylo by to logičtější, protože my platíme plně ty daně. A když jsem dal ten příklad, že za každý byt v Praze stát inkasu 1,5 milion, tak to je jenom na DPH. My samozřejmě platíme všechny další daně, včetně daní z příjmu, včetně, včetně, všeho dalšího. A k tomu, když tomu přistoupí, a z těch daní se logické mají platit veřejné stavby, nebo veřejné, to mají veřejné výdaje, a my fakticky, pokud k tomu máme přistupovat a platit tzv. dobrovolné, protože ono to není ta není, není hranice legálnosti tady ty míra těch kontribucí, to je skutečně, to jsou v úvozovkách dobrovolné příspěvky, které, které musíme hradit zároveň, aby nám někdo tu výstavbu povolil, protože jinak se najdou argumenty, proč tu výstavbu nepovolit, tak je to opravdu jako sektorové zdanění, dvojí zdanění, a to zdanění se zkrátka promítne do té ceny, takže se přesouvá se to dál na, bez hlediska toho, na, na toho klienta. Já si dovolím ještě asi poslední otázku. Jak je možný vlastně, když říkáte, dcery bytů zdražují, protože zdražují všechny parametry kolem výstav bytu a tak dále, že mezi 100 nejbohatšími Čechy je minimálně 5 developerů, jak je to možný? zkrátka nemovitosti je určitým, je určitým způsobem segment, který zažíval v minulých letech zvlášť, zvlášť pozitivní jakoby vývoj. Já obecně se nemovitostem nevinu celý svůj život, tím, že vlastně celý svůj život, které vydělé peníze, investuju do dalších, nákupu dal, nákupů nemovitosti dalšího rozvoje. Možná pragmaticky řeknu, byla to sázka na, perspektivní biznes a proto si myslím, že byť se dostáváme do situace ekonomicky složité, tak i v této ekonomické složité situaci za zase, zase nemovitosti, pokud vůbec nebude totální průšvih po atomové války nebo něco takového, což je opravdu konec všeho potom asi, tak stále ať se bude dít cokoliv, tak nebo nesmí přijít nějaké vlastnění, nebo nějaká anarchisticko-komunistická nějaká diktatura. Tady tak stále nemovitosti budou tou jistotou a to jako vyslabenou a to, tou to, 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 to silnou stránkou, která, která, bude. A to, že já jsem ten biznis stejně jako někteří další vlastně sadil nebo je zaměřený a u, mě jenom čistě výhradně na, nemovitosti, na nemovitostech, tak to možná byla sázka na perspektivní obor. Děkujeme za rozhovor. Jo, děkuji za pozvání.